Pointou celého tady tohoto videa v zásadě je prezentovat vám, jakým způsobem vnímat fundament a dávat si ho do kontextu s technickým vývojem na trzích. Jakým způsobem sledovat poměrně i třeba nenápadné formace pro nástup do trendových obchodů, ale pořád jít v souladu s trendem, než jít proti trendu na základě myšlenky, že už ta cena půjde spíše dolů. Přátelé, jak jsem zmínil, podíváme se tedy na Dow Jones Industrial Average. Celková situační analýza online v tomto případě si myslím, že je velmi jednoduchá. Na denním grafu vidíme jednoznačný jasný uptrend, 4hodinový graf, který nám určuje ten hlavní obchodní sentiment, také jasný a potvrzený uptrend. Co se týče hodinového grafu, i zde jasný uptrend, veškeré supporty jsou rostoucí, rezistence jsou rostoucí. No a my se tedy podíváme na 15-minutový graf a tam si ukážeme konkrétní situace, které jsou takovým modelem pro to, jakým způsobem naskakovat do těch trendových obchodů. Obecně platí, že v uptrendu mají investoři a v té dlouhodobě platné optimistické náladě mají investoři tendenci zveličovat a naslouchat optimistickým pozitivním zprávám, negativní zprávy naopak přehlížejí. V downtrendu je tomu naopak. Vždycky naslouchají negativním zprávám, ty pozitivní víceméně mají tendenci zase také přehlížet. No a do toho samozřejmě vstupuje do hry také ta očekávaná Trumponomika, to znamená implementace těch předvolebních slibů vlády Donalda Trumpa do reálných opatření. Budou se snižovat daňové zátěže, jak pro fyzické, tak pro právnické osoby. To znamená, lidé budou mít víc peněz na utrácení. Relativně dost nenápadné a mírné korekce, která vlastně pošle tu cenu na nižší cenovou úroveň, to znamená tato korekce, ale i například tato korekce, mnohem menší, a chcete sledovat velmi jednoduché technické svíčkové formace, které vám jakoby označí, že ta korekce, i když trvá třeba jenom pár hodin, tak už může být u konce a už může být dobrý čas na to nastupovat opět do těch trendových long obchodů, ačkoliv by vás mohlo jakoby svádět to podezření nebo ten názor, že cena už je příliš vysoká a že to musí ta cena jít do nějaké větší korekce.